Televize Light Channel uvádí Trojandělské poselství. Počátek moudrosti. Modleme se. Náš nádherný mocný Bože, jaká je to radost být dnes ve tvé přítomnosti. A nyní, když budeme studovat, jak se bát, odhalovat a uctívat tvé nádherné a svaté jméno, tak tě žádáme o přítomnost tvého ducha, abys nám dal porozumění při tom, když budeme otevírat tvé svaté slovo. Děkujeme ti, Otče, že slyšíš naši modlitbu, kterou se modlíme ve vzácném jménu tvého milovaného syna Ježíše. Amen. V našem minulém tématu jsme studovali věčné evangelium. A všimli jsme si, že důvodem, proč se takto věčné evangelium jmenuje, je plán, který byl navržen od věčnosti. A také jsme si všimli, že budeme po celou dobu věčnosti zpívat chválu Vykupiteli. Dokonce ten velký zástup je na skleněném moři. Budeme zpívat našemu Beránkovi. Také jsme si říkali, že význam věčného evangelia je ten, že Ježíš přišel na náš svět, aby žil dokonalý život, kterým bychom měli žít my. A pak na konci svého života zemřel smrtí, kterou bychom měli zemřít my. A svým životem a smrtí Ježíš oblékl dokonalé roucho, kterého se můžeme dožadovat a kterým můžeme být zcela přikryti. Ale také jsme v minulém tématu studovali, že musíme činit pokání, vyznat hříchy a také důvěřovat Ježíši a vírou se dožadovat jeho spravedlnosti a být pokřtěni. A takto může vzít Ježíš své roucho spravedlnosti a přikrýt nás a potom se bude na nás dívat tak, jako bychom nikdy nezřešili. Jaká je to radostná zpráva. Stát před Bohem bez viny díky Ježíši Kristu, našemu Pánu. Ale také jsme si minule v našem studiu všimli, že evangelium od nás něco žádá. Jakmile jsme přijali evangelium Ježíše Krista, tak Bůh od nás potom něco očekává. A z tohoto důvodu máme v prvním andělském poselství tři závazky, tři příkazy nebo nařízení od Boha pro ty, kteří přijali věčné evangelium. A těmi třemi závazky jsou: bojte se Boha, vzdejte Bohu slávu a klanějte se Stvořiteli. Jinými slovy, když přijmeme evangelium, tak nám evangelium dává velkou zodpovědnost a povinnost před Bohem. V dnešním studiu se podíváme na ten první závazek. Budeme studovat, co to znamená bát se Boha. Dovolte mi začít tím, že bát se Boha neznamená mít strach z Boha. Protože Bible jasně ukazuje, že můžeme mít bázeň před Bohem a ve stejném okamžiku zakoušet radost. Řeknu vám, když se bojím, tak nezakouším radost. Všimněte si například, co nacházíme v knize Žalmu 2. kapitole a 11. verši. 2. žalm a 11. verš. Všimněte si té myšlenky bát se Boha, chvět se před jeho přítomností a v témže okamžiku prožívat radost. Říká se zde: služte Hospodinu s bázní a jásejte s třesením. Můžeme říci, že to je rozpor termínů, ale opravdu najdeme v dnešním studiu, že bázeň před Bohem neznamená se jej bezprostředně bát. Když hovoří Bible o třesení se před Bohem, my se nechvějeme ze strachu, protože tento verš nám říká, že můžeme prožívat bázeň před Bohem a ve stejném čase se můžeme radovat. Pravděpodobně nám k porozumění pomůže podobnost této myšlenky, co to znamená se bát Boha. V Biblii je nám řečeno, že děti se mají bát svého otce a matky.
Pojďte se mnou do 3. Mojžíšovi, 19. kapitoly, 3. verše, kde nacházíme tato zajímavá slova. Každý, ať se bojí své matky a svého otce, a zachovávejte mé soboty. Já, Hospodin, jsem váš Bůh. Když Bible říká, že bychom se měli bát našeho otce a matky, znamená to, že bychom se jich měli strachovat? Absolutně ne. Znamená to, že bychom před nimi měli mít jedinečný respekt. Měli bychom mít úctu k našim rodičům. Jinými slovy, to vyjádření bát se Boha neznamená mít strach před Bohem, ale znamená to mít respekt, úctu a vážnost ve smyslu vážit si někoho. Chtěl bych se nyní zmínit a uvést některé věci o bázni před Bohem, neboť to také Bible nazývá bázeň před Hospodinem. Bible nám říká, že bát se Boha je počátkem moudrosti. Jinými slovy, pokud se nebojíme Boha, tak nemáme ani počátek moudrosti. A pokud samozřejmě nemáme moudrost, tak jsme hloupí. Bible říká hlupák ve svém srdci není Boha, protože nemá žádnou moudrost. Všimněte si přísloví 9. kapitoly a 10. verše, kde je nám řečeno, že počátek moudrosti je bázeň před Hospodinem, poznání svatého je rozumnost. Můžete mít různé informace ve vašem mozku, které jste studovali ve škole, ale pokud nemáte bázeň před Bohem, tak Bible říká, že nemáme ani počátek moudrosti. Ani jsme nezačali být moudrými. Takže je velmi důležité mít bázeň před Bohem. Dalším zajímavým detailem o bázni před Bohem nebo o bázni před Hospodinem je to, že si nemůžeme sami jednoduše říci, že se budeme bát Boha. Protože Bible nám říká, že bázeň před Bohem je vložena do našich srdcí samotným Bohem. Všimněte si toho, co nacházíme v knize Jeremiáše, 32. kapitole a 40. verši. Jeremiáš 32 a 40. verš. Tady hovoří Bůh a říká toto. Uzavřu s nimi věčnou smlouvu, že jim nepřestanu prokazovat dobro a dám do jejich srdce bázeň přede mnou, aby se ode mě neodvrátili. Takže si nemůžete sami od sebe říci, že budete mít před Bohem bázeň. Bible říká, že sám Bůh vezme tu bázeň a vloží ji do vašeho srdce. Bible nám také říká, že strach před Bohem nebo bázeň před Hospodinem je daleko lepší než jakákoliv pozemská pozice, kterou můžeme mít. Je daleko lepší než bohatství. Všimněte si toho, co nacházíme v přísloví 15. kapitole a 16. verši. Tady Šalamoun, který byl mimochodem velmi bohatý a také velmi hloupý, protože neměl bázeň před Bohem. On odešel od Boha a později ve svém životě napsal přísloví, takže píše ze zkušenosti. A všimněte si toho, co říká. Lepší je málo z bázní před Hospodinem, nežli veliký poklad a s ním zmatek. Je lepší mít málo z bázní Hospodinovou, než jakékoliv bohatství. Dalším důležitým aspektem strachu před Bohem nebo mít bázeň před Hospodinem ve vašem životě je fakt, že je to volba. Jinými slovy, bát se Boha je něco, co si volíte. Dovolujete Bohu, aby bázeň vzal a vložil ji do vašeho srdce. Všimněte si Nehemiáše 1. kapitoly a 11. verše. Nehemiáš 1. kapitola a 11. verš. Tam se říká, ach prosím, panovníku, nech je tvoje ucho pozorné k modlitbě tvého služebníka a k modlitbě tvých služebníků, kteří se chtějí bát tvého jména. Takže bát se Boha je touhou, kterou máme. Je to volba. A pak se říká, a dej mu dojít náklonosti před tímto mužem. Také v přísloví 1 a 29. verši nacházíme tento citát. Tehdy mě budou volat, ale neodpovím. Budou usilovně hledat, ale nenaleznou mě, protože nenáviděli poznání a nezvolili si bázeň před Hospodinem. Nepodvolili se mé radě a odvrhli každé moje pokárání.
Všimněte si tedy ještě jednou té myšlenky, že Izrael je Bohem odmítnut v tomto případě, protože si nevyvolil bázeň před Hospodinem. Jinými slovy, si můžeme vybrat bát se Hospodina, nebo si můžeme zvolit se Boha nebát. Není to něco náhodného, co Bůh vloží do srdce některých lidí a jiných lidí ne. Je to něco, kde si musíme zvolit, aby ji Bůh vložil do našich srdcí. Mimochodem, Bible také říká, že bát se Boha nebo mít bázeň před Hospodinem je něco, co se můžete učit. Všimněte si Žalmu 34 a 12. verše. Žalm 34, 12. verš. Tam žalmista říká, pojďte, synové, a poslouchejte mě. Vyučím vás bázni před Hospodinem. Bázeň Hospodinova je tedy výsledkem učení. Je možné se jí učit při tom, co s Bohem máme přátelství a společenství. Ale teď si musíme položit otázku. Co to opravdu znamená bát se Boha? Abychom mohli na tuto otázku odpovědět, potřebujeme probrat to vyjádření bojte se Boha a také vyjádření mějte před Hospodinem bázeň tak, jak se to nachází v celé Bibli. Pravděpodobně víte, že kniha Zjevení obsahuje přes 1000 odkazů na Starý zákon. To znamená, že Zjevení bere většinu svých informací ze zbývající části písma, ze zbývající části Bible. Takže pokud chceme vědět, co znamená první andělské poselství, když se říká bojte se Boha, potřebujeme vědět, co toto vyjádření znamená ve zbytku části písma. Vidíte, to vyjádření bojte se Boha, nebo mějte bázeň před Hospodinem, je jako vícehranný diamant. Každá hrana je jiným aspektem toho, co to znamená bát se Boha. Takže se musíme podívat na celé biblické svědectví o tomto vyjádření nebo těchto vyjádřeních. Definice vyjádření bát se Boha nebo bázeň před Hospodinem zahrnuje respekt, uctívání nebo úctu před Bohem. A tím důvodem, proč bychom měli mít tento respekt, tuto vážnost, tuto úctu a tohoto ducha uctívání před Bohem je to, že On je náš Stvořitel. A my jsme jeho stvoření. Všimněte si Žalmu 33 a verše 6 až 9, kde je to jasně napsáno. Žalm 33, verše 6 až 9. Je tam psáno. Hospodinovým slovem byla učiněna nebesa. Všimněte si stvoření a dechem jeho úst všechen jejich zástup. Hromadí jako val mořské vody, do skladu dává hlubiny vod. Bojí se Hospodina celá země. Třeste se před ním všichni obyvatelé světa. Vždyť on řekl a stalo se. On přikázal a uskutečnilo se. Proč bychom se tedy měli bát Hospodina a děsit se před ním? Jednoduše, protože Bůh je kým? Stvořitelem a my jsme stvoření. Jeremiáš 10. kapitola, verše 6 až 10. Jeremiáš 10. kapitola, verše 6 až 10 dodává k této myšlence. Je tam psáno, není nikdo tobě podobný. Jeremiáš popisuje Boha, není nikdo tobě podobný, Hospodine, velké je tvé jméno ve své moci. Kdo by se tě nebál, králi národů, protože tobě to náleží. Vždyť mezi všemi mudrci národů a ve všech jejich královstvích není nikdo tobě podobný. Takže bázeň před Bohem má spojitost s tím, kdo On je. Je velkým Bohem. Je stvořitelem nebe a země. Našel jsem tento zajímavý citát. Je velmi krátký. Je v krásné a báječné knize Jak vychovávat děti. Jmenuje se Výchova dětí. Na straně 538 nacházíme definici toho, co to znamená bát se Boha. Pravá úcta k Bohu je inspirována vědomím jeho nekonečné velikosti a chápáním jeho přítomnosti. Jinými slovy, důvodem, proč se bojíme Boha, je to, že si uvědomujeme jeho nekonečnou velikost a také si uvědomujeme, že On je přítomen.
Ale víte, Boží bázeň je zajímavým jevem, protože to souvisí s Bohem, který je vzdálený, a ve stejném čase s Bohem, který je blízko. Jinými slovy, Bůh je nesrovnatelný a bezprostřední. Bůh vysoce přesahuje své stvoření, ale Bůh přichází do kontaktu se svým stvořením. Víte, velký autor Rudolf Etler jednou řekl, že Bůh je svatý druhých. Jinými slovy, bychom neměli vnímat Boha jako našeho dobrodince pro všechny. Nemůžeme vnímat Boha jako toho človíčka nahoře. Bůh je Bohem, který je velký, všemohoucí a měl by být respektován. On je nahoře, přesahuje nás a je nad námi, je mimo nás, je nesrovnatelný. Ale Bible nám také říká, že Bůh přichází do blízkého kontaktu s těmi, kdo mají pokorné srdce. Jinými slovy, je Bohem, který je daleko, má být respektován, měl by být ve vážnosti, měl by být ctěn, ale ve stejné chvíli k těm, kteří jsou pokorní, Bůh přichází dolů a je s nimi v kontaktu. To je to, proč se můžeme bát Boha a ve stejném čase mít radost. Všimněte si Izajáše 57 a verše 15, kde nacházíme tuto zjevnou odlišnost mezi Boží jinakostí a přicházejícím Bohem mezi nás. Izajáš 57, verš 15. Toto praví vznešený a vyvýšený, který přebývá ve věčnosti, a jeho jméno je svatý. Bydlím na vysokém a svatém místě. Všimněte si, že Bůh říká, já jsem tam vysoko, jsem nad sluncem, měsícem a hvězdami, přebývám ve věčnosti. A pak si všimněte, co říká, i s tím, kdo má zdeptaného a poníženého ducha, abych oživoval ducha ponížených a abych oživoval srdce zdeptaných. Takže Bůh je vysoko, je nesrovnatelný, ale je také bezprostřední. Má být respektován, protože je mimo nás, je velkým stvořitelem, ale je stvořitelem, který je naším otcem a přichází do kontaktu s námi. A tak, když se bojíme Boha, tak jej respektujeme jako všemohoucího Boha, ale ve stejném čase jej milujeme jako našeho intimního otce. Pojďme nyní hovořit o té intimní blízkosti, kterou k nám Bůh má. Všimněte si 5. Mojžíšovi, 13. kapitoly a 5. verše. A to, co chci, abyste viděli v tomto verši, je několik synonym, která jsou použita k popisu našeho vztahu s Bohem. Pátá Mojžíšova, 13. kapitola, 5. verš. Všimněte si, co je tu řečeno. Za Hospodinem, svým Bohem, jděte. Jeho se bojte, jeho příkazy zachovávejte, jej poslouchejte, jemu slušte a k němu se přilněte. Vidíte všechna ta vyjádření synonym? Bát se Boha znamená ho následovat, zachovávat jeho přikázání, poslouchat jeho hlas, sloužit mu a držet se ho. Mimochodem, to vyjádření držet se ho je v Bibli krále Jakuba přeloženo jako přilnout, přimknout. Měli byste se k němu přimknout. To je stejné slovo, které je použito v Genesis, kde se mluví o muži, který opouští svého otce a matku a žije se svou manželkou a přilne k ní. Jinými slovy, to je intimní blízkost. Vlastně se stávají jedním tělem podle písma. Mimochodem, to stejné slovo je použito v Žalmu 102, 5. verši, kde se mluví o kostech přilínajících ke kůži. A je použito v Žalmu 137, 6. verši, kde se mluví o jazyku přilínajícímu k dásním. Jinými slovy, je to intimní blízkost, přilíná to k sobě. A Bůh říká, to je to, co znamená bát se Boha. Znamená to přilnout k Bohu, tvému Bohu. Bát se Boha také zahrnuje respektování Božího svatého jména. Všimněte si 5. Mojžíšovi, 28. kapitoly, verše 58 až 59. 5. Mojžíšova 28, verše 58 a 59. Tady Bůh varuje Izrael o potřebě respektovat jeho svaté jméno, což je mimochodem odraz jeho charakteru. Boží jméno a jeho charakter jsou nezaměnitelné. Když šlapete na Boží jméno, tak šlapete na jeho charakter. 5. Mojžíšova 28, verše 58 a 59. Bůh mluví.
Jestliže nebudeš zachovávat a plnit všechna slova tohoto zákona, zapsaná v této knize, a bát se tohoto váženého a hrozného jména, bát se Hospodina svého Boha, Hospodin způsobí podivuhodné rány tobě i tvému potomstvu, velké a trvalé rány, zlé a trvalé nemoci. Všimněte si, že Bůh očekává, že bychom se měli bát jeho slavného a hrozného jména a jeho hrozné jméno je Hospodin, tvůj Bůh. Všimněte si Žalmu 111 a 9. verše. Je také o respektování svatého Božího jména. Jinými slovy bychom neměli zbytečně vyslovovat jméno Boží. Nemělo by se stát běžným v našich ústech. Žalm 111, 9. verš. Říká se zde. Seslal svému lidu vykoupení. Navěky ustanovil svou smlouvu. Jeho jméno je svaté a vzbuzuje bázeň. A samozřejmě všichni víme, že třetí přikázání v Exodu 20 a 7. verši říká, nebudeš brát jméno Hospodina svého Boha nadarmo. Jinými slovy, nepoužívejte je zbytečně, protože Hospodin nenechá bez trestu toho, kdo bere jeho jméno nadarmo. Samozřejmě jsme všichni obeznámeni s modlitbou Otče náš, kde Ježíš v Matouši 6. kapitole a 9. verši říká, buď posvěceno tvé jméno. To znamená, že tvé jméno je svaté. Myslím, že by Hollywood udělal dobře, kdyby tomuto naslouchal. Protože ve filmech, které jsou médii vyráběny, je Boží jméno neustále bráno nadarmo. My to děláme také. Mnohokrát jako křesťané, když používáme slengy k popisu Ježíšova nebo Božího jména. Například říkáme Ježíš Maria, nebo pro Boha. Víte, Židé ani nevyslovovali Boží svaté jméno, protože bylo pro ně tak velkolepé. Oni ho jen psali. Vlastně ani nevyslovili, protože to bylo tak svaté a úctyhodné jméno. Kolikrát jen tak opakujeme Boží jméno v našich modlitbách, v našich rozhovorech, bez uvědomění si úcty a bázně a významu všemohoucnosti tohoto svatého Božího jména. Víte, že bázeň před Bohem bude mít nejen vliv na to, jak použijeme toto jméno, ale bát se Boha bude mít také vliv na to, jak ho uctíváme, náš styl uctívání. Všimněte si první Paralipomenon 16. kapitoly, verše 29 a 30. Verše 29 a 30. Všimněte si toho, že máme několik klíčových slov, které najdeme v trojandělském poselství. Ve skutečnosti všechny klíčové příkazy v prvním andělském poselství jsou v první Paralipomenon 16, 29 a 30. Všimněte si. Vzdejte Hospodinu slávu jeho jména. V prvním andělském poselství je co? Vzdejte mu slávu. Takže je řečeno, vzdejte Hospodinu slávu jeho jména, přineste dar a přijďte před něj. Klanějte se Hospodinu v okrase svatosti. Je slovo sklánět se v prvním andělském poselství? Absolutně. Takže se říká, klanějte se Hospodinu v okrase svatosti. A pak si všimněte té myšlenky bát se Boha. Bojte se obličeje jeho všichni obyvatelé země. A budeť upevněn okršlek země, aby se nepohnul. Skláníte se před Hospodinem v okrase svatosti a pak je psáno, bojte se obličeje jeho všichni obyvatelé země. Víte, jak Izrael uctíval Boha? Dnes mnoho křesťanských církví přichází do shromáždění na párty. Ale víte, jak Izrael uctíval Boha v biblických dobách? Přišli s pokorou. Ve skutečnosti Bible říká, že když se Boží lid setkal s Bohem, okamžitě se sklánili hlavami k zemi před Bohem. Všimněte si 2. Paralipomenon, 7. kapitoly a 3. verše, kde se mluví o inauguraci Šalamounova chrámu, což je ale Boží chrám, a byl Šalamounem postaven. 2. Paralipomenon, 7. kapitola a 3. verš. Všimněte si, že uctívání Boha zahrnuje pokoru. V našich bohoslužebných stylech musíme přistupovat s vážností, je tu psáno.
když všichni synové Izraele viděli, jak se stoupil oheň a Hospodinovu slávu na domě, poklekli na dlažbu tváří k zemi, klaněli se a vzdávali Hospodinu díky, protože je dobrý a navěky je jeho milosrdenství. Všimněte si, že sklonili své hlavy k zemi, poklekli před velkým Bohem. Víte, každá velká osoba v Bibli, která se setkala s Bohem, zažila ve své zkušenosti uctívání úctu před jeho přítomností. V Izajáši 6. kapitole bylo Izajášovi dovoleno, aby viděl Boží chrám a slyšel zpívat serafíny a chrám se třásl a anděle zpívali svatý, svatý, svatý. A jak se cítil Izajáš? Řekl, jsem nehodný, protože mám nečistá ústa a přebývám uprostřed lidu s nečistými rty. A když si uvědomil, že je ničím, tak potom ho Bůh učinil někým, neboť Bůh poslal anděla, aby se dotkl jeho rtu a jeho hřích byl očištěn, protože přišel Boha uctívat v pokoře. Když Mojžíš potkal Boha u hořícího keře a pochopil, že to byl Bůh, který byl v ohnivém keři, Bible říká, že sklonil hlavu k zemi. Jinými slovy, měl úctu před Boží přítomností. Když se Ježíš setkal s Petrem, Petr řekl, odejdi ode mě, protože jsem hříšník. Víte, odkud pochází slovo pokora? Slovo pokora vychází z latinského humus. Víte, co je to humus? To znamená hlína. To znamená prach. Jinými slovy, pokora znamená, že poznáváte, že jste prach. Z čeho nás Bůh stvořil? Stvořil nás z prachu. Jinými slovy, přicházíme před Boha k uctívání a uvědomujeme si, že jsme pouze prach. Ale samozřejmě v Božích očích jsme velmi vzácným prachem. Musíme přijít uctívat Boha v pokoře. Ne se zatvrzelým duchem. Žalm 9, 21. verš říká o důležitosti a uvědomění si, že nejsme Bohem, že jsme jednoduše lidmi. Je napsáno, vlož na ně bázeň, Hospodine, ať národy poznají, že jsou jen lidé. Pokud tedy máme bázeň před Bohem, uvědomujeme si, že jsme pouze co? Jsme pouze prach, jsme jen lidé. Jinými slovy, bázeň před Bohem v nás vytváří pokoru. Všimněte si Izajáše 45, 9. verše. Izajáš 45, 9. verš. Běda tomu, kdo vede spor se svým tvůrcem, střep mezi střepy země. Což hlína řekne svému hrnčíři, co to děláš? Nebo tvé dílo nemá ruce? Pamatujete si krále Nebukadnezara? Ten velký babylonský král si myslel, že je někým velkým. Bible nám říká, že jednoho dne šel ven na balkon paláce a řekl, toto je ten velký Babylon, který jsem vybudoval ve své síle k mé oslavě. A Hospodin říká, opravdu? A okamžitě odejmul z jeho mysl perlu jeho uvažování. A najednou nebyl Nebukadnezar lepší než dravá zvěř. On byl něčím, dokud mu Bůh dal důvod k moci. Když ji Bůh odejmul, byl ničím. A nakonec Nebukadnezar říkal, uctívám, vyvyšuji a oslavuji Boha nebe a země, jenže je mocen pokořit ty, kteří si vedou pyšně. Bázeň před Bohem znamená velkou pokoru. Bible také říká, že bázeň před Bohem zaujímá důvěru v Boha. To znamená mu důvěřovat. Všimněte si Žalmu 115 a 11. verše. Žalm 115, 11. verš. Je napsáno, kdo se bojíte Hospodina, doufejte v něj. Vidíte? Ti, kdo se bojí Hospodina, doufají v něj. On je jejich pomocí a štítem. Ale samozřejmě otázkou je, co to znamená důvěřovat Hospodinu. Vážení, ten nejhlavnější vedlejší význam vyjádření bát se Boha nebo mít bázeň před Bohem v písmu má co dočinění s odezvou na ochotu poslouchat Boha. Můj kolega James Finn mnohokrát řekl, že poslušnost je nejvyšší formou uctívání. Je také nejvyšší formou bázně před Bohem.
Říkáte si, jak je to možné? Všimneme si nyní několika veršů v písmu, které ukazují, že bázeň před Bohem vede ke změně našeho životního stylu. Vede k milující poslušnosti Božích přikázání. Vede nás k dělání toho, co nám Bůh říká, abychom dělali. Například, pamatujete si, když Abraham přišel do města Gerar, kde byl Abimelech králem? A Abraham se bál, že ho Abimelech zabije a vezme si jeho manželku, protože Sára byla krásná. I když už byla v letech, tak stále dobře vypadala. A všimněte si toho, co řekl Abraham. Ospravedlňoval se lží. Ne, ona je moje sestra. Neřekl celou pravdu. Řekl jen částečnou pravdu. Všimněte si Genesis 20, 11. verše. Abraham odpověděl. Řekl jsem si, že na tomto místě jistě není bázeň před Bohem. A že mne kvůli mé ženě zabijí. Co se stane, když není bázeň před Bohem? Lidé co? Lidé zabíjejí. Jste se mnou? Jinými slovy, když není bázeň před Bohem, tak není žádná poslušnost, tedy je násilí. Všimněte si Exodu 1, 17. verše. Pamatujete si na to, že farao řekl, že mají zabít všechny chlapce pod 2 roky? Faktem je, že židovské porodní báby děti nezabily. Proč? Všimněte si Exodu 1. kapitoly 17. verše. Porodní báby se však bály Boha a nepočínali si podle toho, co jim řekl egyptský král, ale nechávali chlapce naživu. Jinými slovy, je váš život v přítomnosti bázně Boží zachráněn. Pokud není bázeň Boží, lidé přestupují přikázání nezabiješ. Všimněte si Kazatele 8. kapitoly, verše 11 až 13. Kazatel 8. kapitola, verš 11 až 13. Šalamoun ví, o čem mluví, protože odešel od Boha na několik let. Téměř se stal ateistou. Takže ví, o čem mluví. Napsal knihu Kazatel, když už byl starý, a navrátil se k Pánu. A říká lidem, jaký je to život v odloučení se od Boha. Všimněte si, když není rozsudek nad zlým činem vykonán rychle, jinými slovy, protože člověk netrpí ihned trest smrti, srdce lidských synů se díky tomu nadme, takže páchají zlo. A pak říká, i když hříšník páchá zlo 100krát a prodlužuje se mu život, ano, já přece vím, že nastane blaho pro ty, kdo se bojí Boha, kteří mají před ním bázeň. Avšak pro ničemu blaho nebude. Postřehli jste to? Pro ničemu blaho nebude, ani se neprodlouží jeho dny jako stín, když nemá před Bohem bázeň. Co to znamená se Boha nebát? To znamená bezbožnost. Co to znamená se bát Boha? To znamená být spravedlivý. A dny spravedlivých jsou prodlouženy. Ale dny bezbožných nejsou. Vy si řeknete, já znám bezbožníky, kteří žili dlouho. Ano, žili na věky? Vidíte, když Bible říká, že spravedliví budou žít dlouhý čas, tak se nemluví pouze o krátké periodě lidské historie, mluví se tu o životě na věky. Všimněme si nyní Římanům 3, verše 10 až 18. Tady apoštol Pavel popisuje hříšnost lidské rasy. Chci, abyste si všimli, jak uzavírá tuto pasáž. Římanům 3. kapitola od 10. verše. Je to smutný popis hříšnosti lidské rasy. Je psáno. Jak je napsáno, není spravedlivého, není ani jednoho. Není, kdo by rozuměl, není, kdo by horlivě hledal Boha. Všichni se odchýlili, společně se stali nepotřebnými. Není, kdo by činil dobro. Není ani jeden. Jejich hrdlo je otevřený hrob. Svými jazyky mluví lest. Pod jejich hrty je hadí jed. Jejich ústa jsou plná kletby a hořkosti. Jejich nohy jsou rychlé k prolití krve. Na jejich cestách je zkáza a trápení. Cestu pokoje nepoznali.
A teď si všimněte, jak tato pasáž končí. Po výčtu všech těch zlých věcí je psáno. Není bázně Boží před jejich očima. Proč tu máme celý seznam zlých věcí? Protože lidé nemají bázeň před Bohem před svýma očima. Dovolte mi se vás zeptat. Myslíte si, že první andělské poselství mluví o poslušnosti k Bohu a následování toho, co říká v jeho svatém zákonu? Absolutně. Všimněte si, že když bylo dáno 10 přikázání, tak Bůh řekl o něco později Izraeli něco zajímavého. Všimněte si, co nacházíme v 5. Mojžíšově, 4. kapitole a verši 10 až 13. 5. Mojžíšova, 4. kapitole, verše 10 až 13. Tady Mojžíš reflektuje to, co se stalo na hoře Oreb, když Bůh vydal zákon. Všimněte si. Pamatuj na den, kdy jsi stál před Hospodinem svým Bohem na Chorébu a kdy mi Hospodin řekl, zhromáždi mi lid a oznámím jim svá slova. Když Bůh vyhlásil svůj zákon, tak učil Izrael. Co? Učil se ho bát. Aby se mě učili bát po všechny dny, co budou naživu na zemi a učili tomu i své syny. Je něco v 10 přikázáních, kde se učí o bázni před Bohem? Máme učit děti principy 10 přikázání? Absolutně. Všimněte si 11. verše. Přistoupili jste a stáli pod horou. Hora plála ohněm doprostřed nebes. Byla tma, oblak a hustá temnota. Hospodin k vám mluvil z ohně. Slyšeli jste zvuk slov, ovšem podobu jste neviděli. Nic než hlas. Oznámil vám svou smlouvu, kterou vám přikázal plnit. 10 slov a napsal je na 2 kamenné desky. Takže Bůh vyhlašuje zákon a říká Izraeli, že tato přikázání vás budou učit se mě bát. A vy máte učit těmto přikázáním vaše děti, aby vaše děti měly přede mnou také bázeň. Víte, že bázeň před Bohem mění to, jak jednáme s druhými lidmi? Jsme milejší a srdečnější k slabším. Mimochodem, tím hlavním principem 10 přikázání je láska. Je to tak? Všimněte si, co nacházíme ve 3. Mojžíšově, 19, 14. verši. A pak přejdeme do 32. verše. Všimněte si, jaký bude mít bázeň Boží, kterou máme v srdcích, vliv na jednání s našimi sousedy. A tím smyslem Božího zákona, tím smyslem 10 přikázání je láska. Všimněte si, neproklínej hluchého a nedávej překážku před slepého. A pak je napsáno, ale boj se svého Boha. Já jsem Hospodin. Teď si všimněte 32. verše. Před šedinami povstaň, cti starce a boj se svého Boha. Já jsem Hospodin. Vidíte tam, jak bázeň před Bohem má vliv na to, jak se chováme k druhým? Všimněte si 3. Mojžíšovi, 25. kapitoli. A budeme číst 17. verš, 36. a také verš 43. Je psáno, nebudete utiskovat jeden druhého, ale budeš se bát svého Boha, neboť já, Hospodin, jsem váš Bůh. Neber od něj lichvu. Víte, co je to lichva? Je to určité množství úroku. Takže se říká, neber od něj lichvu, ani úrok, ale boj se svého Boha, tvůj bratr ať žije u tebe. A všimněte si 3. Mojžíšovi 25.43. verše. 3. Mojžíšova 25.43. verš. Nebudeš nad ním panovat surově, ale budeš se bát svého Boha. Jinými slovy, bát se Boha v našich životech nás vede k zachovávání Božího zákona a vede nás k lásce našich spolubližních. Pojďme si přečíst několik dalších veršů, které ukazují, jak je důležité, když se bojíme Boha, jsme ho poslušní a konáme jeho vůli.
Deuteronomy chapter 5 and verse 29. Deuteronomy chapter 5 and verse 29. Pátá Mojžíšova, pátá kapitola a 29. verš. Pátá Mojžíšova, pátá kapitola, 29. verš. Všimněte si, jak Bůh otevírá Izraeli své srdce, říká, kéž by se stalo, že by měli taková srdce, báli se mě a po všechny dny zachovávali všechny mé příkazy, aby se navěky vedlo dobře jim i jejich synům. Co to znamená bát se Boha? Znamená to stále zachovávat jeho všechna přikázání podle této pasáže. Všimněte si 5. Mojžíšovi 8. kapitoly a verše 6. Já toho čtu tolik proto, abyste si nemysleli, že náhodně vybírám pouze verš tady a tam. V písmu souvisí vyjádření bát se Boha nebo báseň před Hospodinem se zachováváním 10 božích přikázání, odstoupením od zlého, děláním dobra, s láskou k našemu sousedovi. Jinými slovy se to vztahuje velmi úzce na boží svatý zákon. Všimněte si 5. Mojžíšovi 8 a 6. verše. Zachovávej příkazy Hospodinovi, svého Boha, aby schodil po jeho cestách a bál se ho. Všimněte si znovu té myšlenky, že přikázání jsou spjata s bázní před Hospodinem. Všimněte si 5. Mojžíšovi 10. kapitoly a verše 12 a 13. 5. Mojžíšova 10. kapitola a verše 12 a 13. Nuže Izraeli, co od tebe žádá Hospodin, tvůj Bůh? Jenom, aby se zbál Hospodina, svého Boha, chodil po všech jeho cestách, miloval ho a sloužil Hospodinu, svému Bohu, celým svým srdcem a celou svou duší a zachovával Hospodinovi příkazy a jeho ustanovení, která ti dnes přikazuji, aby ti bylo dobře. Dovolte mi se vás zeptat, souvisí bázeň před Bohem s praktickým denním chováním, chozením? Ano nebo ne? Ano, určitě. Protože bázeň před Bohem je zde vysvětlena jako chození s ním láskou a službou k němu a zachováváním jeho, co? Jeho přikázání. Všimněte si Žalmu 103, 17 a 18. Čtu mnoho těchto textů, ale je mnoho více těch, které bych mohl zahrnout, ale je tu tolik stran. Všimněte si Žalmu 103, verše 17 a 18. Ale Hospodinovo milosrdenství je od věku až na věky nad těmi, kdo se ho bojí. A jeho spravedlnost nad syny jeho synů, nad těmi, kdo zachovávají jeho smlouvu a pamatují na jeho přikázání, aby je plnili. Dovolte mi se vás zeptat, ti, kteří se bojí Boha, zachovávají Boží přikázání? Absolutně. Všimněte si 1. Samuelovi 12. 1. Samuelova 12. Budeme číst verše 14 a 15 a pak přeskočíme do verše 24. Myslel jsem, že bychom přečetli celou pasáž, ale je příliš dlouhá. Přečtěte si to pak. 1. Samuelova 12, 14 a 15 a pak budeme číst verš 24. Bůh tady mluví ke králi Izraele. Jestliže se budete bát Hospodina a budete mu sloužit, budete ho poslouchat a nebudete se vzpírat Hospodinovým příkazům, vidíte, že to souvisí s Božími přikázáními? Jestliže se budete bát Hospodina a budete mu sloužit, budete ho poslouchat a nebudete se vzpírat Hospodinovým příkazům, jestliže budete vy i král, který nad vámi králuje, následovat Hospodina svého Boha, bude dobře. Jestliže však nebudete poslouchat Hospodina a budete vzporní vůči Hospodinovým příkazům, bude Hospodinova ruka proti vám a proti vašim otcům. Jen se bojte Hospodina a služte mu věrně, celým svým srdcem. Vždyť se podívejte, co velkého s vámi učinil. Jestliže však budete stále páchat zlo, budete smeteni jak vy, tak i váš král. V Biblii je speciální verš, který je velmi blízko tomu, co najdeme v prvním andělském poselství. První andělské poselství říká, bojte se Boha, vzdejte mu slávu, neboť přišla hodina jeho soudu. Všimněte si kazatele, 12. kapitoly a verše 13 a 14, té podobnosti pasáže, kterou končí kniha Kazatel.
Šalamoun a kazatel mluví o jeho příběhu. Jak se téměř stal ateistou, jak měl spoustu žen a mnoho bohatství a všechny tyto věci. A na konci života se cítil, jako by chtěl spáchat sebevraždu, jak to píše v knize Kazatel. Byl na život totálně naštvaný, protože o všem, co si myslel, že je důležité, bylo naprosto neužitečné. Byla to marnost. Víte, slovo marnost je v knize Kazatel použito 35krát. Marnost nad marnost, všechno je marnost, říká Šalamoun, když mluví o všem, co v životě měl. Všimněte si, jak uzavírá svou knihu. Kazatel 12, 13 až 14. Slovo na závěr všeho, co bylo řečeno. Boha se boj a jeho příkazy zachovávej. Zjevení říká, bojte se Boha a vzdejte mu slávu. Tady je napsáno, Boha se boj a jeho příkazy zachovávej, protože toto se týká každého člověka. Teď si všimněte myšlenky soudu. Vždyť Bůh každé dílo přivede na soud. Vidíte tu spojitost mezi touto pasáží a prvním andělským poselstvím? Každé dílo přivede na soud se vším, co je skryto, ať dobrým nebo zlým. Pamatujete si, když Bůh přikázal Abrahamovi, aby vzal svého syna na horu Moria a obětoval ho? Jak zvedl svou ruku a byl připraven zabodnout nůž do svého syna? A hlas řekl, nevztahuj svou ruku na dítě, nic mu nedělej. Chci, abyste si všimli toho, co Bůh řekl. Genesis 22. kapitola a 12. verš. I řekl, nevztahuj ruku na chlapce a nic mu nedělej. Protože teď jsem poznal, že jsi Boha bojný a že jsi neodepřel svého syna, svého jediného. Dovolte mi se vás zeptat, vedla bázeň před Bohem Abrahama k poslušnosti Boha až do té meze, že byl ochoten obětovat svého syna? Absolutně. Bázeň Boží souvisí s poslušností Božích přikázání. To je ta specialita, kterou bych chtěl, abychom si vzali, když o tom mluvíme. Všimněte si Joba 8.1. Dovolte mi se vás zeptat. Byl Job spravedlivým mužem? Bůh to řekl. Poslechněme, co Bůh o Jobovi říká. Job 1, verše 8 a 9. Hospodin se pak Satana zeptal, jestli pak jsi všiml mého služebníka Joba, neboť není na zemi jemu podobného, muže bezúhonného a přímého. A jakého? Bohabojného. Dovolte mi se vás zeptat, pokud se bojíte Boha, odvracíte se od zlého? Absolutně. To je přesně, co se tu píše. Bohabojného a odvracejícího se od zlého. Co vám říká, co je zlé a co je dobré? Boží svatý zákon vám ukazuje, co je dobré a co špatné, co je dobré a zlé. A je tu řečeno, Satan na to Hospodinu odpověděl, bojí se snad Job Boha bezdůvodně? Poslouchá tě jen tak? Bůh říká, ano. A ďábel říká, dovol mi to zkusit. A Bůh říká, zkus to. A my všichni víme, že Job zůstal Bohu věrný. Všimněte si ještě Joba 28 a verše 28. Job 28 a 28. verš. Poslouchejte pozorně. Bible je plná těchto myšlenek. Píše se. A řekl člověku, hle, bázeň před panovníkem, toť moudrost. A druhý řádek je synonymem prvního. Píše se. A odvrátit se od zlého, toť rozumnost. Jinými slovy, bázeň Boží je odstoupit od zlého. V přísloví 8.13 je psáno, bázeň před Hospodinem znamená nenávidět zlo, povýšenost, píchu, zlou cestu a obojaká ústa. To nenávidím. Co je tedy bázeň Boží? Je to nenávist ke zlému. A zlo je přestoupení Božího svatého zákona. Přísloví 16, 6. verš. Stejná myšlenka. Píše se zde. Milosrdenstvím a věrností bude usmířena vina. Od zla se člověk odvrací bázní před Hospodinem. K čemu vás vede Boží bázeň? Odvrací vás od zlého. Všimněte si přísloví 3, 7. verše. Přísloví 3, 7. verš. Nebuď moudrý ve svých očích. Boj se Hospodina a odvrať se od zlého. Všimněte si přísloví 14 a 2. verše.
Znovu a znovu písmo přichází s touto myšlenkou, přísloví 14, druhý verš. Ten, kdo žije ve své přímosti, bojí se Hospodina, ale kdo bloudí po svých cestách, opovrhuje jim. Dostáváme se k závěru, a tak si všimněme některých pasáží v Novém zákoně, které popisují to, co to znamená se bát Boha. Židům 11, 7. verš. Pamatujete si, jak Bůh řekl Noému, aby postavil loď, řekl mu, aby postavil archu? Byla to rozumná věc? Nikdy nepršelo a Bůh říká Noému, aby postavil na zemi obrovskou transatlantickou loď jako královna Elizabeth. Každý mohl říci, to je směšné. To nemůže být Boží hlas. Ale co Noé udělal? Poslechl Boha, i když to bylo směšné? Absolutně. Všimněte si Židům 11, 7. verše. Vírou dostal Noé pokyn ohledně toho, co ještě nebylo vidět. A v bázni Boží připravil koráb k záchraně svého domu. Skrze svou víru odsoudil svět a stal se dědicem spravedlnosti, která je na základě víry. Vidíte, spravedlnost víry, což je evangelium, zahrnuje to, že máte Boží bázeň, která vás vede k poslušnosti toho, co Bůh říká. Všimněte si Židům 12, 27 a 28. Židům 12, 27 a 28. Říká se tu. Ono ještě jednou ukazuje na proměnu těch věcí, jimiž lze otřást, neboť jsou učiněné, aby zůstaly ty věci, jež jsou neotřesitelné. Co máme tedy dělat? Projevujme proto milost. Mnoho lidí mluví o milosti. Projevujme milost, ale co milost vyžaduje? Minule jsme si řekli, co milost vyžaduje, abychom dělali. Všimněme si, jak to pokračuje. Projevujme proto milost, že přijímáme neotřesitelné království a skrze ni přinášejme Bohu jemu příjemnou službu s uctivostí a čím? A bázní. K čemu nás vede milost? Abychom sloužili Bohu přijatelně, libě, s vážností a uctivostí. Všimněme si posledního verše předtím, než budeme hovořit o zaslíbení, které má Bůh pro ty, kteří se bojí jeho jména. 2. Korinským 7. kapitola 1. verš. To je po té pasáži, kde se mluví, netáhněte jha s nevěřícími a budu vám otcem a vy mi budete syny a dcerami. A ve světle těchto textů se říká v 2. Korinským 7. kapitole 1. verši. Když tedy máme tato zaslíbení, můžete je číst na konci 6. kapitoly. Když tedy máme tato zaslíbení, milovaní, očišťme se od každé poskvrny těla i ducha, dokonávajíce své posvěcení v bázni Boží. Co od nás Boží bázeň vyžaduje? Musíme konat co? Posvěcení podle písma. Rozumíte lépe, co to znamená bát se Boha? Když čteme Zjevení 14, bojte se Boha, vidíte, nestačí pouze číst, bojte se Boha v prvním andělském poselství. Dobře, to je pěkné. Co to ale znamená? Musíme jít do celé Bible a všímat si, že bázeň Boží nebo bázeň před Hospodinem je jako diamant, který má mnoho hran. A vy se díváte na celý koncept a máte nádherný diamant. Mnohorozměrný koncept toho, co to znamená bát se Boha. A předně to znamená Boha poslouchat z lásky, protože nám dal svou milost. Víte, že Bible má krásná zaslíbení pro ty, kteří se bojí Boha? Chtěl bych zakončit čtením některých těchto zaslíbení. Víte, že ti, kteří se bojí Boha, budou mít svá jména napsaná v pamětné knize? Všimněte si Malachiáše 3. kapitoly a 16. verše. Malachiáš 3. kapitola a 16. verš. Tehdy ti, kdo se bojí Hospodina, mluvili jeden s druhým a Hospodin dával pozor a slyšel. Pamětní kniha byla před ním sepsána pro ty, kdo se bojí Hospodina a kdo si váží jeho jména. Co bylo psáno? Pamětná kniha.
Všimněte si žalmu 103 a verše 11 až 14. Bůh dává slavná zaslíbení těm, kteří se bojí jeho jména. Takže je užitečné se ho bát? Dovolte mi vám něco říci. Nemůžeme se bát Boha, pokud s ním netrávíme čas, protože jen tehdy, když začínáme Boha poznávat a máme tuto vážnost a úctu před Bohem, chceme jej těšit, protože je tak nádherný a velký Bůh. Ale proto, abychom mohli rozumět tomu, kým je, tak musíme znát, kým je. A proto, abychom věděli, kým je, tak s ním musíme trávit čas. Čím blíže k němu přicházíme, tím máme větší vážnost, úctu a boží bázeň. Žalm 103, verše 11 až 14. Vždyť jak vysoko jsou nebesa nad zemí, tak mocné je jeho milosrdenství nad těmi, kdo se ho bojí. Není to nádherné? Tak mocné je jeho milosrdenství nad těmi, kdo se ho bojí. Jak daleko je východ od západu, tak od nás vzdálil naše přestoupení. Jako má otec soucit se svými syny, tak se slitovává Hospodin nad těmi, kdo se ho bojí. On přece ví, jak jsme utvořeni. Pamatuje, že jsme prach. Jak nádherné zaslíbení. Je to vlastně celá série zaslíbení, kterou nám Bůh v této pasáži dává. Chci na závěr přečíst poslední verš. Přísloví 10, 27. verš. Všimněte si tohoto nádherného božího zaslíbení. Píše se tu, bázeň před Hospodinem přidá mnohá léta, ale roky ničemu budou zkráceny. Co zaslibuje Bůh těm, kteří se bojí jeho jména? Zaslibuje jim dlouhé roky. Co tím myslí, když mluví o dlouhých letech? Mluví o dlouhých letech na planetě Zemi? Absolutně ne, protože na Zemi je mnoho bezbožných lidí, kteří mají dlouhý život, kteří se nebojí Boha. To, co myslí, je to, že ti, kteří se bojí Boha, budou žít věčným životem. Protože budou zachráněni evangeliem Ježíše Krista a budou na skleněném jezeře chválit Boha za jeho milost a za jeho lásku a budou poslušní, protože Bible říká, že generace poslední doby bude zachovávat boží přikázání. Ve skutečnosti v prvním andělském poselství se mluví o lidech, kteří zachovávají přikázání boží.